Viděl jste? Dovolte, pane starosto, musíme dokončit výslech. Pojďte sem, Haveršperku, a vypište každé. No. Tady máte moje dokumenty, tady máte vojenskou knížku. Haveršperk narozen. Haveršperk. Je to podle půl. Ano, pořádku. Mám, to je můj Vanderbůh. Ano, jistě, jistě. Tady je můj mistrovský list. Ano, ano, ano. A tady mám zaplacený daně. To je všechno moc hezké, Haveršperku, ale k věci, tak jste říkal, že jste viděl člověka, který zastřelil toho zajíce. Ano, já jsem viděl, jak nějaký člověk brambora vystřelil. To už jsem slyšel, ale kdo to byl? Kdo? Kdo? Inu, kdo? No, to je těžká věc. Já už dělám tu svou ševcovinu 25 let. Koukám do toho šídla večer za večerem při špatným světě. K věci, Haveršperku! A mám od toho tak zkažený oči, že na 30 kroků persony nerozeznám. Nezdržujte úřední výkon, Haveršperku! Já jsem ovšem viděl, že nějaký mucký v bramborách vystřelil. No? Ale kdo to byl, to já ho nepoznal. A vždyť jste nebyl tak daleko. Slepota. Poloviční slepota. Počkejte, počkejte! Na 30 kroků persony nerozeznám. To se mi nezdá! Nevím. Nevím, kdo to byl. Já si dost oči namáhal. No? Ne a ne ho poznat. Takže vy ani nevíte, jak vypadal a vůbec nikoho vám nepřipomíná, co? Kdybyste mě zabili, já ho nepoznal. To je ovšem mrzuté. No, je to takové, že? Je to vaše poslední slovo? Rozmyslete si to dobře? Ano. No co ano? Tak poznal nebo nepoznal? Ať se na tomhle místě propadnu. Já ho nepoznal.